Suchá dětí akce. Žádná suchá teorie, ale opravdová praxe. Uděláme z vás profesionály na projekty. Na předváděcí akci Dokonale hladké stěny vám Hornbach předvede, jak z obyčejných stěn snadno vytvoříte dokonale hladké plochy pomocí výrobků systémové značky Modulan a připravit je tak na finální úpravy. Na volně přístupných předváděcích akcích probíhajících na našem předváděcím stánku uvidíte živě vše, co musíte vědět o cestě k dokonale hladkým stěnám a budete si moci vše sami prohlédnout a vyzkoušet. K předváděným tématům patří opravné a plošné stěrky. Aplikací stěrek na stěnu pomocí nástrojů Modulan docílíte rychlé úpravy stěn na hladko. Jednoduše stěrku nanesete válečkem a poté i hned stáhnete stěrkou. Pro dokonale hladký povrch ještě obrousíte. A je hotovo. A kromě toho také malířský armovací vliez. Ukážeme správné vložení do stěrky a také správné krácení vliezu pro perfektní přechod. Tím vytvoříte hladký podklad pro další úpravy stěn. A to bez broušení. Takže vzbudili jsme vaši zvědavost. Potom přijďte na naše živé, volné, přístupné předváděcí akce k našemu předváděcímu stánku. Podívat se, zeptat se a vše si sami vyzkoušet. Každý pátek a sobotu v září uvedené předváděcí doby.